kámo, vole! Čo, to je nějaký týpek! Tady je nějaký týpek, kámo! Dery, stav! Tady je kámo, kámo! Čau, já jsem Denny, vítám vás u nového videa, jsem tady s Denisem a dnešní video bude přežívačka, přespávačka, říkejte tomu jak chcete. Každopádně úkol dnešního videa je nakoupit spoustu vybavení na přežití, každý dostane určitý jakoby, rozpočet, který může utratit, potom se vypravit do lesa, ve kterém se právě nacházíme, který je za náma, a snažit se přežít tu noc. Kdo z nás přežije líp, nebo řekl bych, bude si žít trošku líp, tak vyhrál. Jednoduchá věc, ty věci na přežití si objednáme z Temu, určitě to všichni znáte, pokud ne, stáhněte si tu aplikaci, seženete tam úplně všechno, co si vzpomenete za nejnižší cenu. Takže my za fokusem střihneme záběr, jak se nacházíme doma, Denis si tam něco objedná, já si tam něco objednám na Temu, každý si dáme budget 2,5 tisíce a musíme nakoupit kompletně celý vybavení na přežití, ať už je to nějaký stan, vole. My teď střihneme záběr na doma a každý z nás vybere prostě nějaký produkty, který sám bude hodit na přežití, jo, uvidíme. Přátelé, jelikož máme omezený rozpočet, tak musíme chytře vybírat, jaký položky tam prostě hodíme na Temu. Tak první, co tady máme, tak je průhledný stan. A to je k tomu, abych venku nezmrznul, jo, takže... Abych se vešel do budžetu, tak já jsem to rozpoložil tak, že jsem si tam vybral mé lehátko, protože sice je hezký, že Denis tam má průhledný stan, ale na čem chceš spát, protože to na tvrdý zemi, vole, třeba tam budou klacky, něco nepříjemné, takže prostě za mě nejdůležitější je lehátko, jo, spát pod čirákem už není tak hrozný. Takže další věc, co tady máme, je ruční pila, jo, a to bude ní k tomu, když půjdeme natáčet, když přede mnou bude strom, abych se ho takzvaně rychle zbavil, jo. Potom jako druhou věc jsem tam zvolil taky, to samý jako Denis, ruční pilu, akorát se na trošku, jakoby, má to jenom jiný úchopy, ale v podstatě funguje tam na podobný způsob. Další tady máme LED závěs. Jo, to je k tomu, když budu s nějakou holčinou ležet, abych to mohl zatáhnout a mít trošku tu romantiku. Předposlední věc je světelný závěs, takže potřeba si prostě to naše obydlí, nebo co my tam vytvoříme u toho lesa, jako vytunit, nějak to nasvítit, protože to hlavní se bude odehrávat večer, že jo, až se budeme snažit jít spát, tak aby nás tam nikdo neohrožoval a bude to tam svítit, tak si lidi řeknou, ty vole, tam asi někdo je pryč odsaď, že jo. Další věc, co tady máme, poslední, je solární ohňostroj, jo, takže to si dám hezky před baráček, aby to tam hezky vypadalo a budu si prostě užívat to cigárkou. A neuvěřitelná věc, možná budeme mít hlad, takže mě napadlo vzít tady na Temu skládací šestihranou rybářskou síť, jo. Prej to nějaká věc, kterou hodíte do vody, kluku to tam necháte, vytáhnete to i s rybama. Samozřejmě počítám s tím, kdyby náhodou pršelo a já tam nemám stan, tak aspoň si tady vezmu, tady fakt za pár korun, ty vole, tady mi to ukazuje 38 korun, prostě deštník na hlavu, je to prostě taková jako čepice, vole, nasadíš si to a kdyby pršelo, tak zůstaneš suchý. Takže si myslím, že to není vůbec špatný kombo. A takhle jsem se krásně šel do budžetu a my se můžeme vrhnout zase zpět do lesa. Přátelé, jelikož se blíží Halloween, tak to video nemůžeme nechat jen tak obyčejný. Denis o tom samozřejmě neví, ale já si tady na Temu přiobjednám pár zajímavých věcí, kterýma ho překvapím v tom lese. On si bude myslet, že to je obyčejná taková ta přespávačka, přežívačka, ale pojďte se na to, co jsem našel. Já jsem na Temu zadal slovo Halloween a našlo mi to spoustu věcí, víš co. Doporučuji si tu apku taky stáhnout a nesmím tady mluvit moc nahlas, Denis je vedle. A já to jdu objednat a uvidíme, co přijde. Tak jo, viděli jste to, vybrali jsme to. Přátelé, pokud i vy chcete využít Temu, tak použijte náš speciální slovový kód, já vám to hodím do popisu. Normálně to zadejte do vyhledávacího řádku a vy za to dostanete kuponový balíček. Co je kuponový balíček? Je to balíček prostě několika kuponů, kdy dostanete třeba 500 korun slevu na cokoliv. Mimo toho, že jsme hledali tenhle ten super les asi hodinu a půl, vole, tak jsme měli komplikace. Nejdřív jsme našli nějakou bažinu. Ale jsme tam zapadli, potom teda jsme objevili ten les, který je teda soukromý pozemek, vole, ale co zbývá, potřebujeme to prostě natočit. Tak chtěl jsi to, máš to tak mít, vole, víš co. Kálo, týpek mega čumí. Jaký? Tam v tom autě. Ne, ten nic sem nevidí. Bylo otevřeno. To bylo. Ježtecka. Lidi, věci nám teda přišly, jak vidíte s Denisem jsme to mé vybalili z kufru, nanosili jsme to sem a ty věc, cokoliv vy si tam objednáte, tak vám to přijde do týdne, což je skvělá věc, takže nechte se překvapit, jak to dopadne a jdeme na to. Rybářská síťka tady k tobě. Já dneska se najím v ledu, jedině kdo mi jídlo dám.
To je ten prémiový deštník na hlavu. Když ti bude pršet, já budu pod stanem a ty budeš pod deštníkem. Přesně, vidíš, to za chvilku rozdělím, deštníček. Dnešní noc přežiju, kámo, řekl bych hrabě, vole. Protože tahle věc, vole, patří na to. Mám to testovat? Mhm. Umím si to, kámo, představit. Kámo, možná tady fakt přespíme, vole. Takže já mám nůžko ready, vole, já si myslím, že jsem udělal dobře, sice možná toho budu litovat, uvidíme, jak bude zima, jo. Tak tady mám pilu, teď nevím, jestli to je moje nebo tvoje, kámo. Takže pilu na dřevo, takže budeme muset stejně, abychom si rozdělali jakoby oheň. Tak nějaký menší, kámo, ne tenhle, vole. Kámo, ale ono to fakt jde, vole. Ty vole, fakt jde, jako docela, jo. Že jo? Potom, kámo. Kdy náhodou začalo pršet. A v kolika je to obalek? Kámo. Jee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  Lidi, teď povinně napište do komentáře, koho vám připomíná. To psa? Je to z dětskýho filmu, kámo. Z dětskýho. Ty krávo, yes. Ty vole, tak jestli dneska chytíme rybu. Já musím pokácet stromy nejdřív, kámo. Hovno. No tak to ne, kámo. To je dobrá věcička. Tak to si děláš prdel. Ty si tady můžeš vyštípat svůj plac. Tyhle ty světelný řetězy fungují tak, že je musíš, kámo, jakoby rozmotat. Což je docela pracný proces, takže nebudu točit úplně jako kompletně všechno. Ale mě to nechám rozmotaný a uvidíme se, až to bude, kámo. Tohle je výsledek. Denisův průhledný stan, který je, vole, to je tak pro dvě osoby, ale úplně v pohodě, kámo, čekuj to. Světelná stěna, parádička prostě, já mám svůj tady lehátko, tady mám svůj deštník, kdyby náhodou začalo pršet. Ty vole, dobrý, kámo. Mega mě to jeblo. Ty krávo. Jáš prdel, to funguje dobře, kámo. Můžeme zkusit ten strom odřezat, no. Tak začneme tady. Tak mi to jde, kámo. To střílí piliny, jak idiot. Jak nebyl. Bojím se, že na mě vystřelí. Už se to trhá, no. Kámo, spadla veverka ze stromu, vole. Kámo. Mě to zmasírovalo palici, vole. Kámo, ale za mě good práce, víš na co? Za mě taky, no, ta pila jako 10 z 10, jo. Kámo, nejdem už, vole, porybařit? Ne, já jdu ještě na sáchlo, tak počkej. Okej, počkej, no. Denis ještě neví, co na něj chystám, protože mám to tady celou dobu schovaný. On jako si toho trošku všim, že tady mám nějaký věci a říkám, to neřeš, vole. Ale jako nekoukal na to, on to bylo fakt dobře zabalený a čekujte toho. Jsou ty lesy poučí. Uvidíme se třeba za 2-3 hodiny, až bude úplná noc, řekl bych. Opravdu zalehneme, zakempíme, budeme se snažit přežít prostě tuhle noc a pokud ji přežijeme, tak vole schvalujeme a pokud umrzneme, tak neschvalujeme. Tak jo, přátelé, je asi 3 hodiny později, nacházíme se stále ještě v lese a chtěli jsme natočit právě, jak uleháváme ke spánku. No, jak to řekneme, kámo, začalo pršet? Nebudu kecat, je zima, prší. Jo. Lidi, prostě začíná pršet, takže teď se hodí ten můj retardovaný klobouček. Co myslíš, kámo? Kámo, nevím, ať kámo tam se safe, vole. Ať tam Dominik stříne toho mrazíka, kámo. A ty neměl nic takového na hlavě, vole. Jo, měl, a ne, ten týpek se jmenoval dědeček hříbeček, kámo. A když se fakt, kdyby na ně fakt neprší, asi nedělám prdel, kámo. Ten dědeček hříbeček, kámo. S tou ohromnou houbou. Jak měl tu houbu. Jdeme ulehávat, dopřejte si video, dejte si housátka a my jdeme spinka. Ty máš dva vstupy do toho, vole. Tady jeden. Kámo, tam tady větrací šachta. Aha. Toho lídláka, který dolídloval. Průhledný. Kámo, kdo dobrovolně kámo, si vezme? Kámo, co to tady je za hrbol? Průhledný. Co má to? Kámo, tam má lídlák stojáka. Jaký blázen si dobrovolně, kámo, koupí průhledný stan, vole, aby se mohl v lese vystavit všem zvířatům, vole, a ukázat na sebe, tady jsem. Úplně mi to připomíná mládí, kámo, když jsem takhle, vole,
stanoval, kámo. Tak jo lidi, jedu sundat ten deštník. Vypadá to, že počasí se takzvaně uklidnilo. Kámo, je to dobrá věc. Já si to dám tady vlastně mezi ty větve. Jako zapomněl jsem sice polštář a deku, ale ty vole, jak je tady tohle to jakoby vyměkčený. Kámo, cítím extrémní hovna, vole. Ty hovna jdou tam ze zadu, tak byly ty koně, jak jsme koukali. To je chile, kde byl, kámo. OK, přátelé, nesmím moc řvát. Denis spí a já jsem si dokonce přizval Domču, já jsem jí totiž přes telefon napsal, že jsem tady v lese, poslal jsem jí polohu a ona mi dokonce pomůže potichu nazdobit tady to okolí těma halloweenskýma věcma, který jsem objednal. A jdeme to udělat teď hned, potichu, jdeme to nachystat a uvidíme o reakci, vole, až na ní naběhneme, vole. Máme dozdobeno. Denis ještě spí. A dobrý je, že on má fakt tvrdý spánek, jakož to vím. Tak jsem si řekl, že prostě jeho musím vzít na tu přespávačku, vedle mě ta mrtvola. Tohle je profesionální věc, pojďte se na to. Čau, vole! Čau, je tady nějaký týpek! Tady nějaký týpek, kámo! Kámo, co to je, Denny? Paučina, kde byl? Ty pí... Pavouka, kde byl, kámo? Denny, stav! Tady byl kámo, kámo! Čau, bacha, bacha! Kámo, pavoučina, kurva! Tam se vůbec nedá dejchat, reálně. Zdrhnul a hrozně daleko do lesu někam. Hrozně rychle. Ty, odkud on vyskočil, On nabral i toho pavouka. Ty, on je fakt blázen, by ten stan úplně zmordoval. Kámo, můžete si na to vysrat, já jsem se chtěl normálně, kámo, vyspat. A vy prostě máte nutkání. 6 ráno, chámo, co já spím, přijít, vole, s nějakou vole rybí hlavou, kámo. A vole, ty moc dobře víš, že se bojím pavouku. A ty mi tady, vole, dáš tarantury do stylu, vole, lídláka, kámo, Počkej, já jsem věděl, že se bojíš, vole, pavouku. Ale zároveň jsem věděl, kámo, že se bojíš ryb. Kámo, prostě vyserte se na to, kámo. Fakt se na to vyserte, vole. Ale kámo, pojď se pojď na tohle, co říkáš na tohle, vole? Neříkej, že to nejde. Vypadá to dobře, kámo, ale je 6 ráno. Já jsem fakt unavenej, kámo. Kámo, nebudem spát v lese, seru na to, vole. Já to zbalím teď a uvidíš, jak rychle budu pryč, kámo. Přátelé, viděli jste to video, Denis se docela dost vylekal, řekl bych, že to dopadlo podle plánu. Kvátá v plánu ještě bylo, že třeba poběží do toho rybníka a skočí tam, aby se očistil těch pavučin, což nevyšlo úplně. Já doufám, že se vám to video líbilo, díky, že jste to sledovali, Domče a Denisovi, že se teda zúčastnili tady tyhle výpravy. A spát už asi nepojem. Spali jsme 2-3 hodiny, pak jsme to tady chystali. Přátelé, dejte u tohoto videa like, taky si tam něco objednejte na Halloweena a jak říkám, zadejte ten můj kód, který máte v popisu. Ty p***o, to je velký, jak debil. Kámo, to je velký, jak svině, vole. A my se uvidíme u další videa. Mějte se hezky a zatím čau.